dneska budeme běhat po prostě po Hořovicích, ale jakoby po ulici Západák. Jdeme na to. Jo, by the way, běžíme na hřiště. Brosky. Aha, my jsme tady. Lidi, pokud tam máte moji ručičku. Z čeho? Z Aquaparku. Teď to mám vodoodolný, ale radši ne. Co? Protože nikdo nevíš. Radši. Staying with you, 'cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. Mám jít za tebou? Počkejte, budete koukat tady. Teď bychom to mohli zvládnout. Ale jenom pro upozornění, lezu jenom nahoru a dolů. Čauky víno. Jak se máš? Já se si pěkně zabijem. Jsem tady nahoře. Jde na skluzavku. Jdu za tebou, ale trošilinku. Jej, jump! Just wanna be found. I've been lost. I just wanna be found. Jdeme zpátky. Okay. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. Ještě pamatuju, jak jsme sem chodili s družinou. Semka nechodíme. Jdeme? Jdeme? Dobrý, já už jdu, nazdar. Aha. Tady Borna. Proč sprintáš? Rebel? Rebel. What the fuck? Pizzerka. Pizza. A vám to nebudu ukazovat, protože nemáme svolení na natáčení, ale aby jsem vám to co nejjednodušeji popsal, je holčička na skluzavce, která fláká nohama do té skluzavky. Asi si to dokážete představit. Teď budu natáčet jenom hlavičku, protože tady se dělají věci, které nejsou dobré k natočení, že jo? Dobrý. Takzvaně jsme si museli místo, kde jsme byli, označkovat, že jo? Yes. Takzvaně, aby jsme to řekli co nejméně toxicky. Auto. Nebudeme vám ukazovat SPZ-ky. Tak vole,
proto natáčíš tady hned, natáčíš tady. Aby jsem to, když tak potom přistřihu, tak by jsem to pak stejně zakryl. Jejda, tam je autíčko. Nebo někam asi už tam nebyl tak. Já budu kontrolovat ty SPZky. Potom přistřihu video. Jo, tady je ještě SPZ. Kde? Jo, to už jsem možná, že natočil. Nebo jako natočil jsem ji, ale nevím, jestli je vidět. Ne, hlavně to nenatočil. Čau. Nebyli ještě náhradníci. Bom. Jsem si to zavestil. Takže už máme konec videa. Jo, máme konec? Jo, čus. Tak jo, takže čau lidi a hav. Uvidíme se zase v hav. A určitě sledujte na TikToku OP Klokan. Díky a cs. Čumte tam do tmy. Bru. Blac.